Dobrý den, rád bych vám představil skutečně unikátní nemovitost. Rodinný dům se dvěma bytovými jednotkami a k tomu prostory, které mohou sloužit k podnikání, případně jako zázemí pro aktivní život. Pojďme se společně podívat. Vítejte v Mníšku pod Brdy. Prostory pro firmu nebo pro podnikání. Já jsem chlap a toto by pro mě byl ráj. Skutečná paráda, co říkáte? Mé jméno je Zdeněk Molcar a už teď se těším, až mi zavoláte.